Test je taký, že keď otočíš, tak to vyleješ. Tak sa nemá vyliať. Aha. Maťo! Teraz ti bude chýbať cesto. Bude menej. Si normálny, ale však potrebuješ to rozdeliť, lebo ten pudík ide medzi. Aha. Pozbieraj to. Jak? Si normálny, že ty si vylial polku toho cesta. Ja si môžem olízať, že... Počkaj, to pozbieram. Neber si kornout! Běž! What the f***? Takovej trickshot, to zas f***, ne. Ale viděli jste to, k***. Jako do p***. Tohle jako klipnite, jako cože? Locker. Zamknutej locker, já potřebuji, to on mi to dal semle, ale jak... AAAAAAA! Někdo se mnou stojí! Aha, on mi na... On mi donesl klíč. On mi donesl klíč. Díky, bro. Dave. Patří Daveovi. Dík, Dave. No pojď, já jsem lepší. Na sto... Pojď, šance, že ma zabije nula, keď jsem na něho přišel. Pog! Je tam, no. Tak kdo mi ho dává, kdo mi ho dává, kdo mi to dává? Jo. Kdo to byl? Flajík, a... Oh yes. To jsi měl vidět, ty vole klipy, ten šipy. Já jsem před cílovkou předskočil, vole. To je k... To už je podruhé, co mi tohle to udělal. No nic, zpátky k mému drakovi. Musím odejít z toho auta, ale ono to nejde. Já jsem staknutej v loopu smrti prostě a utrpení. A, dobrý. Ty vole. Mě to vždycky odpálí totálně. Dobrý, jsem naživu. Ty vole, kontrolovaná autová exploze, ty vole. Ale ne, mám jenom incendiary granáty, to bych chtěl normální granáty. Tak, dobře, okej. Okay. Takový úplně. Prostě máte novýho učně v kuchyni a prostě mu řeknete, hele, prosím tě, dej do toho, ty kráso, do toho míchače toho těsta. Nebo do toho hnědače těsta, dej pytel mouky, droždí a kyblík vody. Co udělá učeň? No tohle. Ideální. Kamo, to zní jako kdyby mi někdo chodil v bytě. Já, vy to neslyšíte, ale... Hej! Mama vyhodila pojistky a vyhodila to router. Kámo, zvíro, to jsou příběhy jak od žaluda, ty vole. A pak si na chodbě potkal holku, vzal si smutný číslo. Koukni na jeho tweet předtím. Ahoj bráško, nechceš si dnes přijít vylepšit gifter badge? Prej našim moderátorkám chybíš, kámo, to jsou dva tweety přesně pod sebou. To ne, vole. To není jakože tweet, že brání Nedryka Vosaby a nad tím pozvání Petra Fialy do podcastu. Au. On po mně blije! Či jak tam přeskočil. Jak to udělal? Aha. A proč mě nešlo revivenout už jako? Oh, nice. Ty krávo, takovej zip? Co ty máš?
Tam se všichni museli udusit popelem, ty vole. Ty vole, tak tolik, ne, tolik kámo, no tak to ne, to prostě nejde. To není cukor. A čo to je? To je bělý, to je... Cukor. Prášok. Už to tam dáš? Mňam. Fuj. To je múka! To je cukor. A chutí jak múka. Aha, bo co som mal múku v tom. Proč jsi nakřivo? Divný, viď? A teď sleduj, jo? Teď se vrátíš na vodorovný a najednou ti to nepřijde, že by to bylo nakřivo. Protože jsi na to zvyklý, že to mám nakřivo už. Cool, co? Protože když se podíváš, tak ve skutečnosti jsem křivý, protože to tady nemám správně hozený. To jsou ty vole, to jsou ty mind tricks, když už něco sleduješ. Ty vole, a teď hochu. Pšt, musím ukázat, jako po 6 měsících jako mrdy. Varel. Varel, assist. Varel, assist. Varel. Varel, headshot. Varel, už 4 killy, bomby, jak svině. Varel, prostě jako, já nevím, jako co chceš, jako 6 měsíců nebudu PC, zničím všechny, jako, Varel prostě. Nevím kolko. Tolko? Ježiš, já jsem tam na... Ocot. Nějaký věci v cyberpunku se neměnějí. A to, že auta vyložně zastavějí během... Pondělky. Pondělky, kámo. Lodi, zlatokope, dej sem všechno svoje zlato. Chceme 100 kilo zlata. Zlatokop. A může být 106 kilo? Zloději. Může. Zlatokop. Zlato, přišli si pro tebe. OK, you win internet today. Ten smích byl vtipnější. You win internet today. To bylo dobrý. Bože, jsem se to uložil naštěstí. Mhm. Oh, dobrý. A ještě, kámo, proč jsme přijeli pozdě, ty vole? Jo, kvůli tomu přesunu do servisu, asi jo. Kámo, to je fakt nejlepší zakázka. Ta značka, co to je, ty vole. Kámo, ještě tam usnul, ty. Kde to jsem? Na Ukrajině. Hej, mě deportovali na Ukrajinu. Jirkerno norokir kure korja soro! Au. Ty k***a to zapchal, ne? Čet, není to tak, že keď sa cesto stretne s vodou, tak to napučne? Ale nedá sa to, vážne. On sa dá nerozbiť. To sa odlepí hneď. What the fuck?